Tak co to pro nás znamená? Tak celá ta soutěž se jmenuje nejdůvěryhodnější značka a samozřejmě na jednu stranu vyhrát to je velmi potěšující a na druhou stranu samozřejmě taky velmi zavazující, protože důvěra spotřebitelů se, řekl bych, velmi, velmi těžko získává, ale velmi lehko ztrácí. Takže doufáme, že ani do budoucna ty svoje spotřebitele nestratíme, nesklameme a že zase příští rok vyhrajeme, protože jak máme zprávy, tak letos to bylo opravdu, opravdu o fous oproti jednomu z našich konkurentů, tak doufám, že příští rok se to podaří znova.